Všechny vás zdravím na mém YouTube profilu Jarek pro vás, protože Jarek je tady pro vás. A přátelé, teď právě jede auto, tak počkej. Ne, dobrý, toč! Přátelé, teď právě jede auto, ale to nás nerozhází. Vidíte, jak jsem vyfešákovaný. Já sice radši ty tepláky, ale občas to musím, když jdu na vystoupení. No, jedu teď zpívat kamarádovi, jak jinak než svatební. On má svatbu, pozval mě, takže se těším, zaspívám svatební písničku a troufám si tvrdit, že dneska už je to na té takové pozici, že se stala největším svatebním hitem. Děkuju vám všem a jdem se podívat na tu svatbu. Tak v tomhle krásném prostředí, přátelé, je ta svatba. Je to zámeček a hotel. No, uvidíme. Tak se jdem podívat. Jenny Chaty. Jezdíme Queen We Rock You, takovou muzikálovou koncertní verzi a do toho jinak muzikály. No, Děti Ráj, Nesmrtelný, Víte, Srdcový král, divadle Kali a Královna Kapeska, Vyberny, Činohry, tak trochu od všechno. Jinak Děti Ráje, na to rád vzpomínám, protože tam jsem vlastně dělal hudební aranžmá a pak jsem vás teda opustil, takže jde to v pohodě všechno. No, jdem pořád. No, nás čeká turné zase na podzim. Tohle je relax před vystoupením. Tohle je můj kamarád Artur Kajzer, který je strašně šikovný, dělá spoustu akcí a hlavně je to kamarád, který se dneska žení, takže já jsem tady u tyhle příležitosti nemohl chybět a přišel jsem ti a tohle zaspívat. Doufám si, to je největší český svatební hit v současnosti. No to doufám. Svatební. A ten je, ale díky. Tak tady si své ano řekla nevěsta s ženichem. To je Jirka Balvín, úžasný kluk, který má prsty z rod očka. Ano. Byl si velmi mocný, stále se srdcem mocný, dokonce ministrem kultury. Ano. A teď jsme se právě bavili o tom, že nejlepší je mít klid. Ano, říkáš to naprosto správně. Nejlepší je mít klid, já jsem se dostal do pozice, jak se tomu dříve říkalo, pracující důchodce, ale já už nepracuju. Já jsem důchodce, ale nedovedu si představit, že jsem 10 hodin denně pracoval. Takže já mám hodně práce, snažím se hodně sportovat, hraju tenis, jezdím na kole, potápím se, jezdím na lyžích. Tohle to je Zbýnek Drda, můj kamarád, dlouholetý kamarád, my jsme spolu prožili strašně krásné věci, prožili jsme spolu kus světa. Občas se teď potkáváme, Zbýnek si jede svoji cestu, daří se mu, je úspěšný. Mimo to, že vyhrál teda českou Superstar. A Zbýnek, jak koukám, že máš nový koncert. Jo. To máš na střelu, ne? Není. Já to kopíruju, A dobrý to máš, co si spát. Připravuji nějaký projekt, ještě o něm nechci moc prozrazovat, takže teď je hodně práce a pořád s ním vystupuju a je to paráda. Když se člověk živí tím, co ho baví, tak je to krásné. A já bych tohle písničku chtěl věnovat novomanželům Arture Jano. Dovolte, abych vám já za jméno Jarek Šimek popřál ty nejkrásnější dny, které vás takové spolu čekají, aby se to spolu vydrželi dobrém i zlém. A já myslím, že není třeba moc mluvit, tahle písnička to vlastně říká všechno textem. Porta nejpevnější, když to souzí. Sáska, oceno nejcennější, spojit a zestárnout. Jste mi na rukou, cesty jednu, co zvrzuje náš syn. A jsme si za rukou, i chvíle ty věci, a já se dá. Svý srdce na oltář si dá, chci si tě vrát. Dobrý dřív za tebou pevně stát, a ve tvou cestou jít. Chci si tě vzít, ještě jsi, jenhle na nejcásnější dár. Cítím, že je to důležité, jen ty ti. Cítím, ti na cestu mojí duši, jsi ten, který nikdy neuhasne. Vlna je bílá síl,
Lenky Růžičkový, ta říkala, čím víc dietních jídel jíš, tím větší dietní, tím větší dietu držíš. Já tady ukrutně trpím, protože já mám pořád nemocné více. Teď, kouřit nemůžu. To přestávám, tomu se ještě dostaneme. Nemůžu jíst sladký, nemůžu jíst kořeněný, nemůžu pít ve větší množství, nemůžu pít bublinky, nemůžu pít alkohol, to mě polovina věcí z toho stejně nezajímá. Smažený, to mě nezajímá. Sladký, jo, něco sladkého. A Mili mi říkala, že mě práskne, protože jsem to nevydržel, dal jsem si tady dva dortíky. Tak, a je to. A zítra chcípu. Oni ty míčky normálně bouchají, hele, šup, teď boukne a oni se trefují tamhle do těch. No to je neuvěřitelný. Tohle jsem v životě nehrál. Jak se u toho musí stát? No, se je nový povídání, takhle, my se to učíme taky, takhle, ne, že jo? Nechytřený nohy samozřejmě. Takhle, trošku, a jak se to drží? A první se musí založit hůl, že jo, jestli říká, takže založit hůl hezký, pěkně, jo, ale nebojte to lidi. Tak a postavte se k tomu, abyste dostal uprostřed, jakoby, uprostřed zhruba. Narovnaný? No, no, spíš právě, jakoby, spíš zadek malinko, jakoby ven, možná trošku prohnutý. Natažení ty ruce pevný, ramena pevný, no. Ruce, jo. Mm. Pak jenom dělám... Asi vás tím nebudu víc trápit, no. Můj první, jak se tomu říká, můj první... Odpal. Odpal. To bude průsem. Nevadí. Říkám. Teď musíš plavat a sbírat je. Mám to za sebou. Písnička se povedla, byla to úžasná oslava. Já doufám, že jsem tím kamarádovi udělal radost, že jsem tím udělal radost vlastně všem lidem, kteří mají rádi tuhle písničku svatební. A děkuju, že jste navštívili můj profil, že lajkujete,
odebíráte, komentujete mé YouTube kanály Jarek Šimek a Jarek pro vás, protože Jarek bez vás, jak jsem to vlastně vymyslel, milí? Jarek pro vás, bez vás. Já jsem vymyslel takový bezvadný slogan, doprčit. Jarek pro vás. Bez vás by nebyl Jarek pro vás. Už to mám. Bez vás by nebyl Jarek pro vás. Přátelé, mějte se krásně a třeba se potkáme na nějaké vaší svatbě. Čau.